Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry. Tady se nám to jako sesypalo krásně jak domeček z karet, pokud se někdy hodí to přísloví, že se něco sesype jak domeček z karet, tak je to kampaň za ještěry. No, jako ne úplně samozřejmě, ale naše choutky megalomanské na rozvoj říše posledních obránců teda se nesetkali s úspěchem, zvláště u našich ještěřích bratrů, kteří s námi šli okamžitě do války, následování vznešenými elfy, následování nemrtvými, takže jsme pěkně v háji a je v podstatě teďka jakoby asi jediná šance na záchranu, protože jsme v minus 2000, což se bude jakoby lehce zlepšovat, asi máme tady 10 000 dalších, tak to je 5 kol, výdrž, tady je něco, nějaký, jo, to jsou, jako jsou tady poklady, tady se nějakých 10, tady další 10, tohle je za 5, ne, není tohle za 5, tohle sta, to je za 5 určitě, tam se něco třpití, tam něco vidím, tady je pokladů, že jakoby přežijeme, ale nebude to žádný zázrak, no ale, kam jdeš ty, jo, ty jdeš sbírat poklady, ty jdeš sem, co je tohle? Jo, ono se to tak nějak třpití u všeho, aha, tak nic. S tebou já musím pryč, ale musím tě hlavně dát do postavení, abys doplnil stavy, ale to spíš radši zajedeme rovnou domů. A no, takže jako já vidím jako jedinou takovou, pardon, takovou jedinou asi alternativu, protože si nejsem úplně jistý, jestli to chci bránit, tohle to. Zvlášť proti jedný, dvěma, třem, čtyřem frakcím. To je, si myslím, velice nesmyslné a nereálné. Kašílek. Mám kašílek, doufám, že se na mě nechystá rýmička, to by nebylo hezký. A zřejmě asi bude potřeba, jak si udělat v našich řadách takové nějaké ztráty. Ideální asi, o tohle přijdeme brzy, tak o tohle přijít Axotl. Hele, on to má docela dobrou obranu, já myslím, že bychom mohli bránit. No, my se možná ubráníme, ty bláho. A přijdeme spíš osídla, jako tohle. Vůči tomuhle. A to je, ne, to je, já to nechci vidět. Nic, hele, jdeme na něco, co nás nic stavit nebudu, musíme šetřit penízky. Jo, ještě mimochodem jako vedeme válku s Tlakvou. Ještě jsem si říkal, že bychom mohli vyhlásit válku Sudenbergu, ale Sudenburgu, ale to asi těžko, nebo Zlatlanu, ale to taky těžko, protože s nimi se jaksi musíme s nimi držet dobrý vztahy. Tady vznikla spoura jim, tak to se si tam nechaj, blbouni. To jsou naši jediný spojenci tady v podstatě. S tebou, jak jsme na tom? Ještě stavíme a snad brzy dostavíme. No nic, dál to oddalovat asi nemohu. Jo, 12 000, tak to bohužel. Počkej, cože to dělá? Zuřivý chladnokrevní, OK, silná jednotka vyvolává, kolik jich vyvolává? Jeden jako regiment nějaký nebo? 135 vteřin cooldown, třikrát to můžu seslat, jo? Mhm. Je to jsou nějaký ještěři asi. Dobře, nic, jdeme na to nejzásadnější dnešním díle, doufám, že asi nejzásadnější. A to je útok na hadí pobřeží, kde se skrývá poslední výspa Tor Elasoru. A hadí pobřeží nám ukradli, to myslím, že udělal docela zásadní mínus v našem tady rozpočtu. Ještě něco? Ten Zlatlan by se nám hodil. Jo, no možná ještě se teda podívám na tu diplomacii. To oddaluju, co? Já to oddaluju. Ty určitě nebudou chtít, jsou furt na 9. místě. Oni vedou válku se všema, se kterýma vedeme válku my. Problém je, že všichni se nachází na jiném kontinentu. A hele, co kdybychom jim zadali jakoby útok na
třeba, který je největší sídlo? Asi to, který nejvíc vydělává, co je tohle? Tady, že tady není žádná značka, která jako znázorňuje... Já to můžu takhle přiblížit, což je fajn, ale že to není rovnou tady ta značka i. Tak jim zadáme, jak to, že nemají válku s nima, hle, my s nima máme válku a oni nemají. Zautočíme na tohle, nebo pošleme, aby zautočili na tohle sídlo. Tlaková je bez, tady tlaku si zabereme my, tlaku chci zabrat já. Dobře. A dobře, tak jdeme na to. Já jenom doufám, že to bude stačit. Vypadá to, že to stačit bude. Ale budeme to muset asi vybojovat. O, automatika by nám to zajistila, si myslím, ale se zbytečnými ztrátami. Lučišníky, oni mají 3 regimenty, 5 regimentů lučišníků. Šermíře. Jo, a tyhle jsou oslabení, tak to je v pohodě. Jeden jenom šípomet, super, a oslabenýho Fénixe, paráda. Takže jdeme bojovat, po dlouhé době zase si něco asi zabojujeme. 23 je krásný, 23 si necháme. Zahájíme rozmisťování. Já si pamatuju, že ve starých Total War, ve starých Total War hrách bylo, mi dělalo vždycky problém tahle fáze, kdy se rozmisťovalo, protože já vždycky z nějakého důvodu zmáčkl Enter, což způsobilo to, že mě to okamžitě zahájilo bitvu. Teď jsem tak přemýšlel, jestli je tahle funkce stále zde. A takový malinký kousek mý dušičky měl tendenci to zjistit, ale ten nápad jsem okamžitě zavrhl. Ach jo, jsou blbý nápady, co? Ale můžeme to vyzkoušet vlastně, až to budeme mít rozmístěný, no. Já to vždycky nějak omylem stiskl, nevím proč, už ani si to nepamatuju, ale vždycky mě se stalo, že jsem to prostě stiskl, ještě než jsem rozmístil jednotky. V podstatě hnedka, jak se nahrála ta obrazovka, tak já... Já stiskl Enter a bylo po ptákách. Máme kouzelníka, počkej, ty nemáš žádnýho jezdce. No dobře, kamaráde. Co kdyby šel jako v čele? No, přestaňte řvát, ptáci. Skinkové to vezmou takhle. A co tady máme dál? Jo, další skinky. Jo, a další takhle. Takže to vezmeme takhle. Vezmeme to asi takhle. Co tady máme? Bonus začelní útok 42, to máme ještě stejný. Dobře. Tak vás asi dáme takhle. Takže tak. Hra pozastavena. Ty mají dostřel jako blázen. Běžte rychle. Jdeme takhle. Pojďte dozadu. Dobře.
Už pálej, to se mi nechce líbit. My máme co tohle? Co? Jantarové kopí, jasně, dobře. Vysanova divoká forma, neměli to bestie náhodou, myslím, že jo. Hejno zkázy, dobře, to je, slyším bym mnoha protivníkům. Jasně, a tohle to je panu, takže rychlost, fyzická odolnost, hele, to bychom mohli dát tomu, víte, komu bychom to mohli dát, Drobkovi. Ten tam pak naběhne rychlosti, jak dlouho to trvá, doba trvání 50 sekund, to je dobrý, tak někde tady v půlce mu to prdneme a bude rychlejší a najede tam úplně jak beranidlo. A vysanová divoká forma, bychom mohli dát nějaký tyhle čelní pěchotě, dobře. Au. Jaký to má dos... Co? Počkej, lze aktivovat kliknutí... Jo, takhle, a proč mi to psalo neplatný cíl? Dobře, to jsem nějaký zmatený z tyhle... To tady nebylo nikdy, bylo to tady... Počkej, bylo to tady tyhle neplatný lze aktivovat... Nebo jsem si toho nikdy prostě nevšiml, jenom. Co to je za hrozný kravál? Tak jo. Hoši, vy se rozeběhněte. Všichni. Tak. Pauza. Tyhle, to je koordinace tohle. To je koordinace, kde máme toho joudu tady. Rychlost, fyzická odolnost. Prdni to tam. Jedem. Tak. Sem. Ty běž sem. Sem. Palte. Vy pojďte sem. Dobře. Rozkazy tak nějak rozdány, tyhle dva regimenty, nebo tyhle čtyři regimenty zatím asi necháme zhruba být. Drobek běží! Ten projel krásně. To mě prostě baví. A on se zastavil, no, protože jsme mu dali... jo, ale tenhle regiment se neměl zastavovat. Jdeme. Tyhle jestli to schytali, vy sem, kde je šípomet? Tady. Vy pojďte sem, zkuste tohle, ne, zkuste tyhle ty. A vy změňte pohyb sem, tak. Vy pojďte sem, zajďte do nich. Tak. A... Azon! Co se tady děje? Tady se dějou nemilé věci. Čatok! Pojď, tady se to děje. Sobě doplň. Wow. Jdeme na ně. Pojď sem. Drobku, zkus zajet do nich. Hele, už se zdali. Super. Vítězství, ukončíme bitvu, protože to je dobývání, takže takhle, krása, hrdina to trošku schytal, některý regimenty taky krapet, ale jo, tam nebylo žádné ohrožení vůči nám, tohle byla jasná bitva, sice ale byla taková významná z hlediska toho, že se jednalo o poslední síly Tor Elasoru, takže jsem to nechtěl jen tak odbít automaticky. A my to obsadíme.
Výborně. Tady musíme teda začít stavit okamžitě. Tak. Ty jsi už jel stavit, můžeme i tady, ale tady fakt nic stavit nebudu. Hrdinové se můžou hejbat, nemůžou, ne, schopnosti, Cylindur, ok, harcovník, skinky. Cylindure, ty máš skinky, co? Nemáš skinky, Cylindure? Máš 3-4 skinky máš. A to je docela dobrý, hele, ale. A jezdce máš taky nějaký, a máš 3 jezdce, takže... Jop, to bude lepší tohle teďka. Výborně, výborně, hele, to se nám to hezky... Tohle můžeme zadat... A... Tohle úplně teďka nechápu, tyhle ty tečky, to znamená jako kolik toho mám, nebo... Mám jako, že mám 1, 2, 3, 4 a teď mi chybí ještě jeden bodík. Když zadám tohle, tak budu mít 5 jakoby a budu mít ten bonus tady, nebo co to je? Podpora války, podpora příjmy ze všech budov, 8% veřejný pořádek, 4 příjmy ze všech budov, no. Tady zas takový úžasný příjmy nejsou, si myslím, 1233. To jsou lepší a růst asi ani úplně tolik nepotřebujeme, to nám zajišťuje tady tohle z toho. A my tady máme přebytek více než dostatečný, takže růst tohle asi určitě ne, veřejný pořádek je v pohodě. Síla rezerv, rychlost výzkumu taky asi není úplně zásadní. Tak, šance na rozšíření moru, doba trvání, šance na úspěch, to taky je zbytečný. Náklady na verbování, velení, to se všechno týká jenom zdejších armád v provinci, což je na jednu stranu docela dobrý z hlediska toho, že chrám Lebek je jedno z těch sídel, který bude obléhaný silami chaosu, když budeme dělat rituál. Dobře. Jasně, nechci teďka ještě. My musíme spoustu věcí udělat a není to málo, je to hodně. Jo, ono mě to, jo, silice ještě mohly jíbat, sakryš. Řád učenců. Nejste moc učený, když na mě útočíte, vy učenci, já vám dám učence. Úspěch, ukradl mi technologie, ale nevím. K čemu vám budou ty mý technologie teda? Asi k ničemu. No tady se ukázalo, že ta konfederace prostě není za každou cenu... Není za každou cenu dobrý nápad. Ty kráso, co je tohle za srandu? Zuřivý Karnosaurus. To si dělaj srandu. Kolik jich má pro boha? To je armáda jenom z Karnosaurů. Co to je za hrozný bestie? Co vy chcete? Jo, oni budou taky vyhlašovat válku, jo? Nebo... Wow! Wow! A o Erenovi lučišníci to samý, jo? Jestli půjde i Sudenburg do nás, tak jsme na tom těžce blbě, ale... Tady je blbý, že... Mně se hodí jenom dvě, jeho, jenom jedno jeho sídlo v podstatě, i když to, on to asi nebude tak hrozný, no. Na A je, Sudenburg se k nám nepřidal. Sudenburg se k nám nepřidal, oni jsou spojenci totiž, velcí. A to znamená, že Sudenburg zrušil spojenectví s námi. To je prostě skvělý. Prostě skvělý. Jak to, že si to tak brutálně zvrhlo, prostě. Jenom jednou blbou konfederací se to tak neskutečně, brutálně zvrhlo.
No, jako pozitivu vidím, že už nejsme v mínusu. To je způsobeno tím, že jsme přišli od tuhle armádu. Myslíte, že... A že jsme získali teda ten... Myslíte, že kdybychom utekli z tohohle sídla, což teda koukám vlastně nemůžeme, když jsme obléhaní. Škoda, sakra, určitě tam jsou nějaký tajný chodbičky, který známe jenom my a ne útočníci. Ne, že bych aspoň se třeba pokusil zachránit tu armádu, ale my bychom jim neutekli, že jo. A je to. No a my se musíme vrátit zpátky, víte k čemu? K nahánění tlakvy, protože to potřebujeme zničit. Tak. Sudenburg nám z... ty kráso, to jako nesmí, tohle nesmí. Já tady budu muset prostě naverbovat nového joudu. Protože jestli na mě začnou útočit tihle. A tihle, no tihle určitě trpajzlici, ty už se tady to třesou normálně. Takže k Henry. Tohle to je co? Tohle je agent vlastně, že jo, jenom. Jo, to je Silit. Silite? On tam je, ale nevzal to. Jo, oni to brát nemůžou. Jo, takhle, dobře, tak to jsme doma. Já jsem právě měl za to, že oni to jako brát... nebude lepší teďka se vylodit a pak... Tak. Bude asi lepší se vylodit a pak to brát pěšky. Dobře, my teda ale přesuneme... Zablokujeme armádu. Tak, to ani nevím, co to dostal, jsem se nepodíval. Sakra. Zbuzuje strach při boji proti ještěrům. Ou. Trapped. Ne, trapped, ale tenhle se neudá. Velení chladnokrevný ti dáme, ať se můžeš hezky pohybovat. Ty máš. Takhle my vyrazíme. Počkej, jo, máme na všem, na maximum. Dobře, přesuneme armády. Rituál bude prostě muset počkat. Já za to nemůžu teďka. Nemáme úplně ani síly na to s nějakým způsobem. Tím pádem, počkejte, hoši. No, jako jedna věc je, že se mi... Já ho tam chci poslat na tohle, nebo takhle. Já ho můžu poslat proti jejich armádě, že jo? Jenže problém je, že on zabere ty sídla a já chci zabrat pro sebe. Takže je úplně nechci posílat proti těmhle armádám. Tak, a zde bychom mohli postavit třeba za posádku nějakou. Tože Sudenburg je, no hlavně Orionovi, no Orion půjde, Orion mi to zruší za chvilku. Ale nezruší, naše vztahy jsou celkem OK ještě. Dobře, technologie. Náklady na udržování pro skinky. Aha, obchod, aha, šance, že najdeš kouzelný předmět. Chladnokrevné při teradonech náklady pro saury. 19 kol, no to prkínka. Náklady... Diplomatické vztahy se vznešenými elfy a ještěry. Myslím, že pět nám úplně nepomůže. Dáme náklady pro skinky, prostě potřebujeme ušetřit a... tohle nám v tom pomůže, ty to běž vzít. Výborně, očarovaný štít, to je hezká věc, to je hezká věc, to v skutku, nebyl tady poklad, nebyl, to v skutku, ano, tady je poklad nějaký zase, až to je daleko, ale nevadí, půjdem tam. Musíme se dostat co nejdál. Tak, důležitý kousek. Zaber tohle. Pardoktuk. Vezmeme tohle, červená meče, to se bude hodit. Paráda, paráda, paráda a jedeme takhle. Tak, nechceme. Dobře, dobře, dobře. Chtěli jsme zde útočit.
Chtěli jsme zde útočit, budeme útočit automaticky nebo bojovat, ale záleží jak to dopadne, rychle uložíme. Teďka už není moc času na na manuální boj, takže to dáme automaticky. Ztráty si myslím, že jsou celkem přijatelné, obsadíme. Uděláme to takhle. A za kolo jsme skoro, za dvě kola jsme doplnění víceméně, takže to je dobrý. A vyhlaď, znič bestie, skaveny, temné elfy, zelenokošce, trpajslíky, to se bude asi hodit, protože Krokgar pojede na sever proti trpajslíkům. Co on to dává? Síla zbraně, velení, útok zblízka, super. Tak. Co kdybychom spojili tyhle a dali mu Ratoka konečně? Co vy na to? Co vy na to? Já myslím, že to není špatný nápad úplně, co? A naverbujeme novýho náčelníka skinků. Disciplinovaný, vnímavý, šance, že najde dohled v kampani. Dohled v kampani by byl asi dobrý. Naverbujeme, tak. Dobrý. Snad to přežije nějakou chvilku. A to je asi všechno, co jsem chtěl teďka dělat, že? Jo, to vypadá jako, že to je všechno, takže se přesuneme asi zase sem, tady nás čeká totiž bitva nějaká. Ne, tak. Stihli jsme to, vypadá to, že jo? To bude zajímavý tady. O Axotl přijdeme. Asi zautočíme. Ale oni bojují mezi sebou, nebo se doplňují nějak tam? Asi se doplňují. Co si nevšim, co se tady stalo. Jo, a ty nám taky ukončují dohodu o... No, jasně, to se dalo prostě čekat tohle. A tady je agent z Jezírka zoufalství. Počkej, kde to mám? Jezírka zoufalství? What the hell? Rození zabijáci, nejnovější tření savřích válečníků je zjevně mnohem agresivnější než ta, která si pamatuješ z poslední doby. Připojíš se přítelem, je zapotřebí dravost a odhodlání, ale tvoje armáda musí myslet také na vyšší smysl velkého záměru a ne se zbytečně obětovat. Smíříš se s jejich prudkou povahou nebo nařídíš přecvičení na vyváženější armádu? Nebráň, raději zútoč. Tak ono mi to říká, že se jejich prudkou povahou, anebo na vyváženější armádu. Tak vyváženější si představuju, jakože to bude půl na půl. Že budu mít celkem dobrý útok, celkem dobrou obranu. A tady buď to útok nebo obranu. Tak já nevím, dáme útok. Nebraň, raději zautočit. Nejlepší obranu je útok. Účinky obřadu končí, jak jsme to měli obřad za 2000 zkušenost pro získanou jednotku příjmy z kořisti po bitvě, kapacita místního verbování. Provedeme znovu. Tak a kolik máme čas? Čas máme takový, že musíme jednat velice rychle. A Ratoku, ty musíš nadále blokovat. Vy musíte jít sem. Tak, výborně. Zde už budeme brzy doplnění plání klů. To je taková úžasná. To je provincie čtyř frakcí. Jo. Jeden poklad. Pasivní regenerace, to není blbý zase, ne? Asi úplně. Jo, my máme rituál přemítání, ale to jsou znešení a temný elfové, minus 40. Maždoak, jasně, Maždoak, taky si myslím. Určitě, tady máme totiž důl, nebo slévárnu zlata.
Určitě. Určitě. Tak, to musíme investovat do obrany, aby případné armády, které na nás budou útočit, neměly sebe menší šanci. My vydáme se na sever pro tenhle jeden poklad. To se zdá být jako neskutečná zajišťka zbytečná, ale tady ještě jeden poklad, dva jsou tady, dva poklady. Kvůli dvou pokladům se vydáme na sever. Kam jinam bychom se vydali? Kam jinam? No, třeba jo, ale tady je tenhle, tento tady objede, dobře. Objede sem. Sem bychom se mohli vydat, ale tady jsou znešení elfové, ale s těma neválčíme, snad to vypadá. Kolik je tady pokladů? Dva taky. Hele, vezmeme to severem asi. Jo, vezmeme to tudy. Chotek. Chotek má obranu, no nemá obranu, tady není žádná obrana. Tady co mě štve je, že si neukazuje, kolik mi zbývá. Že si tady ukazuje počet kol do kapitulace, ale neukazuje se počet kol do vyhladovění. Jo. To je informace docela, kterou bych ocenil, která by tam si myslím měla být. Silite, ty asi si zajdi, kamaráde můj. To možná bylo lepší ho nechat na té vodě. Tady pozabíjet nějaký trpasličí agenty. Čaktakár, jasně, dobře. Nagašova černá pyramida, tady ty obrany nejsou vůbec špatný. Co dělá tohle? Příjmy ze všech budou v této provincii. Jasně, dobře. Zandry. Tam brzo na nás budou asi útočit, takže to bude chtít obranné budovy. Dobře. Arkanova černá věž. Přebytek obyvatelstva. No, tady by to hlavně chtělo ale zbourat něco. Já vím, že to je blbý bourat, ale já bych potřeboval spíš postavit ty obrany. Nechci o to přijít, jo, samozřejmě. No, Krogar se blíží, no, tak snad to bude v dobrý. Zbourat to, nezbourat to. Hele, kolik potřebujeme? 4 přebytek za 7 kol. Za 7 kol i s tímhle. To je blbý. Když to zbouráme, tak bude ještě pomalejší. Ale my dobijeme tohle. A já nemám zájem o toto teďka rozšiřovat, já mám zájem o toto ubránit. Takže to uděláme takhle. Jo, novej agent. Může zkusit tohle? Může, ale může ho to zabít, což není dobrá vyhlídka. 63 poškodit hradby, hele, ale je tam agent, což taky není dobrý. Úkladná vražda 38%, docela velká šance, hele. Kolik má level 2? Jo, on je taky začátečník. Tak to bude docela fajn, takže si zajď sem, budeš trénovat, chlapáku. No a to je pro dnešek všechno. Takže to asi, jo, no, uvidíme, jak se to vyvrbí. Sudenburg, válka se Sudenburgem by mi nevadila, za chvilku teda, až porazíme trpajzliky a tyhle ty všechny šmejdy tady, co nám ukončily dohody. Tady je to zabitý, tady se musíme stáhnout, nebo přijít o ty armády, abychom byli zase v plusu. Případně mohli vybudovat tohle, takže tohle to je prostě pro mě uzavřená kapitola, bohužel. Nepovedlo se. Hele, co kdybych já to zboural všechno? A získal nějaký prachy. Ty vole. Sakra, tady nemůžu bourat. Já to nepotřebuju, tyhle budovy. Tohle jo, tohle ne. Jo, tohle taky. Ne, sakra. Tady nepotřebuju budovy. Tohle, o tohle přijdeme stejně, tady je armáda. Co když to zbourám prostě všechno? Dostaneme prachy, jo. Tohle rozhodně nepotřebuju. 2400. A tohle taky nepotřebujeme. Zbouráme to, získáme prachy aspoň nějaký. Jsem měl udělat dřív, sakra, to mě nenapadlo vůbec.
Doufám, že to kolo ještě přežijeme. To je dobrý, hele. Tady teda upřímně, tohle nám generuje prachy. No, my o to přijdeme tak jako tak asi, o tu 14 regimentů, tady máme kolik, bylo to 7 až 13 regimentů. Docela vyrovnaný, ale on má hrdinu asi silnější, level 7. To je to docela vyrovnaný, ale otázka, chceme to bránit, nechceme to bránit. Tohle co jsou příjmy ze všech. A tohle zbouráme, tohle nepotřebujeme. My o to stejně přijde 600. To je 10% a tady to dělá, to je 50. Hele, to zbourám. Tak, dobrý. Takhle to bude všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 ze všeho let's playe za ještěry. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.